Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího týdeníku televize Obr. Začínáme další akcí mateřské školy. Tentokrát všechny 3 budovy otevřely brány veřejnosti. Školky navštívila řada rodin, které sem své ratolesti brzy přivedou. Tak dnešní den, 26. března, jsme otevřeli dveře vlastně veškeré veřejnosti, zájemcům, protože se nám blíží 14. 15. dubna zápis do mateřské školy v Hostinné, proto jsme uspořádali den otevřených dveří. V tento den od 8 až do 16 hodin jsou otevřeny dveře všech budov mateřských škol v Hostinném, kdy si rodiče a široká veřejnost mohou prohlédnout budovy, třídy, oslovit paní učitelky, nahlédnout do řídících činností a do programu mateřských školek. Jsem velmi ráda, že den otevřených dveří se povedl. Veřejnost měla k dispozici malé občerstvení zdravých svačinek, samozřejmě dárečky pro děti a na interaktivních tabulích běžela prezentace z našich společných akcí, které myslím, že se velmi vydařily a budou se dařit i nadále. Účast byla hojná, jenom tady na budově mateřské školy Antonína Dvořáka přišlo opravdu hodně rodin, převážně s menšími dětmi, 2letými a velmi si chválili z hlediska recenzí, vzdělávání, společné akce a velkou podporu města a spolupráci s základní školou. Rodiče velmi ocenili možnost adaptace dlouhodobé, vlastně od měsíce května až do měsíce srpna, kdy vlastně mohou navštěvovat školku s těmi nejmenšími dětmi. Velmi si chválili plynulý přechod z mateřské do základní školy, výuku angličtiny, digitalizace a polytechniku. Můžu říct, že rodiče se i nabídli nám i spolupráci, že nám vlastně budou nápomoci, i kdyby měli zajímavé zaměstnání, že nám rádi o něm půjdou povyprávět a rádi se stanou členy vlastně naší velké organizace a velmi se těší a dokonce měli i strach o to, jestli vůbec budou přijati nebo nebudou. Zápis do mateřské školy v Hostinné bude tedy ve dnech 14. a 15. dubna. Nyní máme i zprovozněn elektronický předzápis, který bude spuštěný pomocí QR kódu už 1. dubna, kdy rodiče se mohou předpřihlásit na dané datum a čas, kdy je budeme vítat na budově Antonína Dvořáka už od 8 hodiny až do 3:30, kdy mohou přijít, přihlásit své dítě, opět se podívat na prostory a už s dokumenty, které jsou ke stažení na webových stránkách mateřské školy, mohou přijít s předvyplněnou žádostí a zažádat tak o své místo. Budou mít na výběr umístění ze 3 budov na mateřské škole Hasičské, na mateřské škole Tyršovy sady i zde a pokusíme se jim vyhovět vstříc. Ve františkánském klášteře byla další cestopisná přednáška. Přivezli ji Pavel Chlum a Petr Kvarda. Tentokrát vyprávěli o zemích Balkánu, Bosně a Hercegovině i Černé Hoře. My jsme moc rádi, že můžeme opět být tady u vás v Hostinným. Dneska jsme přijeli s takovou přednáškou s povídáním o cestování nedalekým po Balkánu, konkrétně Bosna a Hercegovina, ale zavítáme i do Černé Hory a budeme se vracet přes Chorvatsko. Nevynechal jsem něco? Určitě ne, povidíme takový nejdůležitější nebo asi nejkrásnější věci ty Bosny, hlavně teda vodopády, přírodu, ale i samozřejmě následky nějaké války. Ale hlavně si myslím, vybereme prostě ty věci, které je potřeba znát, když jedete do Bosny. A my jsme si je užili, myslím, že je dostatečně. Doufám, že to dokážeme dobře předat zase na plátno, lidi budou zase spokojení jako vždycky. Tak já mám rád určitě přírodu, když je hezká. Je pravda, že já takový až tak historik nejsem, ale když to tam člověk pak vidí na vlastní oči, ty pozůstatky nedávné války, tak v podstatě to v člověku něco zanechá, je to taky určitě zajímavý vidět. No a mě tam třeba lákalo hlavně to, že člověk, jako, když se řekne Bosna, tak ho napadnou třeba 2-3 místa, ale ne třeba 30, které jsme tam stihli navštívit, takže i takový to trošku neznámý a vlastně nejbližší země, která nám byla tak jako neznámá, tak jsem ji chtěl poznat. Nejbližší země neznámá. Ta obrovská výhoda je, že se tam dá dojet po vlastní ose, takže i to plánování je pak o to jednodušší, že není ta závislost na letenkách, jako máme třeba v těch destinacích exotických, tak i to bylo trošičku lákadlo, že se to dá zvládnout za krátkou dobu hodně míst. Další taková neznámá je Bělorusko, ale tam to teď jako úplně není vhodné jezdit. V týdeníku nechybí také divadlo. Přivezli ho divadelníci ze spolku divadelních ochotníků Alois Jirásek. Z Úpice do Hostinného přivezli komediální frašku s názvem Souborné dílo Williama Shakespearea.
Diváci si poutavou formou připomněli velikána světového dramatu. Naše hra je vlastně převzatá z divadla z divadla v Dlouhé, kde vlastně se hrála přes 20 let a já jsem tu hru našel na jednom portálu, kde jsou právě divadelní představení jakoby elektronicky a hledal jsem nějakou hru, kterou právě bychom mohli hrát v nějakém mladším osazenstvu, protože náš soubor je jinak dost věkově výš než jsme my, tak jsem právě chtěl nějakou veselou, nějakou energickou hru a tato hra mi přišla jako ideální na tohleto naskoušení a zkoušeli jsme ji kolem 2 let, myslím, že 2 roky už ji zkoušíme a myslím si, že se ta hra jako velice ujala, minimálně u nás. Myslím si, že herce to baví, mě to baví, doufám, že to baví i ty lidi, kteří se na to koukají a jsme moc rádi, že jsme do Hostinného mohli přijet, protože to obecenstvo tady bylo absolutně úžasné, asi nejlepší, co jsme zatím měli, takže děkujeme moc za pozvání a určitě tady nejsme naposled. Hra byla interaktivní, proto si zahráli i diváci. Tak je to určitě specifický tím, že my vlastně, není to klasická činohra. Není to postavený tak, že že ty herci vlastně mluví na jevišti, hrajou něco a diváci se jenom koukají. Diváci jsou dost často součástí vlastně té hry. Jsou takovým, jak já rád říkám, takovým pátým divákem, teda pátým hercem, takovým pátým hercem vlastně, s hercema na jevišti a dost často probouráváme 4. stěnu právě k divákům, mluvíme k nim, ptáme se jich na otázky, zatahujeme je do děje a je to náročný, protože my to nemůžeme zkoušet s divákama, v našem divadle zkoušíme to před prázdným hledištěm, ale když jsou tady ty lidi, tak je to super, je to neopakovatelný, takže tak.